Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte u našeho dalšího streamu Vědátor na pivě, nebo z Vědátory na pivě, protože dneska si budeme povídat o vesmíru, o vesmírných civilizacích, ale taky možná jenom o tom, že možná jsme v tom vesmíru sami, protože třeba jsme ti antikové my. No a k tomu jsme si pozvali kromě tradiční sestavy Jeron, zde fyzikální podjednotka, a Ladislav, naše žurnalistická podjednotka Vědátora, tak dneska máme vzácného hosta Tomáše Petráska, vědeckého pracovníka z Fyziologického ústavu Akademie věd České republiky a taky Národního ústavu duševního zdraví, ale k tomu všemu ještě přednáší astrobiologii na Karlově univerzitě. A Tomáši, dnes už po třetí tě tady zdraví mezi námi. Hezký večer. A rovnou bych se zeptal, už jsme se o tom bavili v našem předchozím pokusu streamovacím, ale ať to nezapadne. Ty jsi také mimo to a spolu s Igorem Duškem autorem Vzdálených světů, tak bych tě ještě poprosil o zmínce, o čem jste se vlastně rozepsali? No, historie se Vzdálenými světy byla zajímavá. My jsme se vlastně s Igorem sešli na internetu, stali jsme popularizační stránky právě nazvané Vzdálené světy a pak padlo rozhodnutí napsat knihu. Původně teda měla vzniknout vícedílná série, která by pokrývala celou sluneční soustavu a přilehlé okolí. Nakonec zůstalo u dvou dílů, které pokrývají obří planety a ledové měsíce, možnosti života na nich, výzkum a všechna související témata. A myslím si, že jako ty knížky měly úspěch, co jsem vlastně dostal ohlasy, tak jako lidi to docela ocení, že vlastně tam podáváme jako ten aktuální stav poznání, ale přitom takovou jako přístupnou formou, nebo minimálně jsme se o to snažili. Takže pokud vás zajímá problematika života ve sluneční soustavě, a ta trochu vzdálenější tělesa, tak určitě můžu doporučit. A teď ještě k tomu mám takovou malinko zákulisní informaci, že teď v současné době uvažujeme o revidovaném vydání, takže je možné, že jako budou knížky dostupné a budou v aktualizované podobě, aby zohlednili i to, jak mezi tím věda pokročila. Láďo? Já bych na to možná navázal otázkou, jestli jste třeba neuvažovali, že to rozšíříte mimo sluneční soustavu, protože se třeba mezi tím objevilo docela dost exoplanet a vím já o nich víc než předtím, ale samozřejmě pokud jste to chtěli jako i původně napsat o trochu širší, tak jako chápu, že to je, jenom mi to jako napadlo, jestli to třeba není nějaká další úvaha. Jako rozhodně bych jednou rád nějakou knihu o exoplanetách napsal, protože je to téma, kterému jsem se hodně věnoval jako různě v popularizačních článcích a přednáškách a podobně. Zatím to není úplně na pořadu dne, ale rád bych. Já bych teda možná ještě udělal takový znovu úvod, protože už to teda točíme, že jo, jako po třetí vlastně tady to tak jako, ať se v tom, a nezapomeneme na něco důležitého. Tady to video vlastně nějakým způsobem je trochu inspirované vlastně tvojí přednáškou, kterou jsi měl na zhruba 2 roky zpátky necelý na cyklu Pátečníci spolku Sisyphos, která se vlastně věnovala hledání života ve vesmíru, po případě hledání ať už inteligentního či neinteligentního, pokud si to správně pamatuju. A řekněme, že ta přednáška je taková, my pak budeme linkovat v popisku videa, takže si to každý může případně jako doplnit a měl by si to doplnit, protože to je takové hezké. A každopádně ale výstup z té přednášky je takový, já bych řekl, jako nejednoznačný samozřejmě, protože jak jsme ten život zatím neobjevili, a tak se zeptám na svoji úplně prapůvodní otázku. Kdybych si měl vsadit nějakou sumu peněz na to, jestli objevíme v blízké době nějakou mimozemskou život, ať už inteligentní či neinteligentní, kolik bych si podle tebe měl vsadit? No, asi bych určitě nesázel všechno, ale zase myslím, že to není sázka předem prohraná. Jako ten výzkum vesmíru se teďka ohromným způsobem hýbe dopředu, takže tam jako je naprosto reálná šance, že narazíme na známky života třeba na Marsu nebo někde právě na těch ledových měsících.
A pochopitelně ten objev může přijít i od někud z větší dálky, kdyby třeba teleskop Jamesa Webba nebo některý z jeho nástupců objevil třeba planetu, která by ve své atmosféře ukazovala kyslík, vodní páru a tak a jevila by známky toho, že je obydlená životem. No a pochopitelně tu pořád jsou ty mimozemšťani, kteří nás můžou kontaktovat rádiem nebo se tady objevit, což je samozřejmě už taková hodně divoká možnost, ale jako taky se to úplně vyloučit nedá. A teď jsme trochu přitrhli niť, ale já na to teda navážu, to byla moje poslední vlastně otázka, kterou jsme měli plánovanou, ale můžu to říct asi dopředu. Co ty třeba předpokládáš, nebo očekáváš, nebo neočekáváš naopak od nedávno, minulý týden oznámeného projektu Galileo, který hlavně teda jako je spojován s Avi Loebem, nebo jak se to přesně čte, z Harvardu a je to známý člověk ze SETI a abych to jako teda uvedl, tak jejich jako vlastně cílem je hledat nějaké řekněme technosignatury, které by ale byly v naší sluneční soustavě, takže případně nějaké mimozemské sondy nebo něco podobného a případně teda chtějí prozkoumat nějakým způsobem znovu detailněji a asi lépe nějakým způsobem ty vzdušné fenomény, které vlastně teďka posledních pár let jako prosákly. Jak ty se na to třeba díváš, na tady tu iniciativu? No tak jako samozřejmě není svého druhu ani první, ani poslední. Takhle jako ten deklarovaný cíl je takový hodně ambiciózní, že jo, protože to pátrání zahrnuje celou řadu různých směrů. A jako v zásadě proč ne? Myslím si, že šance, že to uspěje, bych asi hodnotil spíš jako nízké, ale zase na druhou stranu, pokud to nikdo reálně neskusí, tak se to nikdy nikdo reálně nedozví, jak to vlastně je. A jako, jo, tak mimozemšťani tu být můžou, nedá se to vyloučit. Spíš je teda otázka, pokud by tady opravdu byli, jestli by byli takhle snadno odhalitelní, jestli prostě jako vycházím čistě z toho, že mimozemšťani v podstatě z definice, z toho, že by se k nám teda vydali přes mezihvězdnou vzdálenost, tak by museli být technologicky neuvěřitelným způsobem před náma. Jo, jako prostě něco takového, jako my jsme oproti době kamenný. A tam jako, že oni pokud by chtěli, abychom my o nich věděli, tak by to byli schopni si poměrně dobře zařídit. Myslím si, že jako by opravdu to byli schopni udělat tak nápadně, že by se to nedalo ani utajit, ani popřít, ani jakkoliv zpochybnit, že prostě by se nám, já nevím, nabourali do všech televizních kanálů na Zemi současně nebo tak něco. A zase na druhé straně, pokud oni by opravdu jako aktivně usilovali o to, aby jsme my o nich nevěděli, že třeba by nás zkoumali jako vědecký vzorek a šlo by jim přesně o to, aby nějak to tady zemi neovlivnili, tak si myslím, že i to by si byli schopni velice dobře zařídit. A pokud teda by neměli u sebe podobný bordel, jako máme my, tak asi by byli schopni docela dobře zajistit, aby je někdo někde nevyfotil, nezahlídnul, nebo po nich někde nezůstal nějaký havarovaný létající talíře. Jo, ale je možný, že tady jsou mimozemšťani, kteří prolítávají v našem okolí a kterým jsme úplně ukradený a který ani o nás nestojí, ani se nesnaží před náma maskovat. Tak jako potom proč ne, jako pokud se někomu chce po nich pátrat, tak jako asi to není úplně špatná náplň volného času. Otázka je, jakou třeba ten projekt bude mít jako podporu z nějakých oficiálních kruhů. Tam si myslím, že jak kde, no ono už i ty projekty SETI vlastně v současné době třeba v Americe vůbec nejsou z veřejných zdrojů podporovaný. Spíš to drží různý třeba jako organizace financovaný veřejností nebo nějakýma nadšencema, který prostě do toho nalejou soukromí peníze. Takže je otázka, jakou má třeba Avi Loeb šanci na to sehnat opravdu nějaký jako financování nějaký instituce. A následně i třeba, jak dlouho jako to pátrání vydrží. Jako já si myslím, že zase i kdyby to neobjevilo mimozemšťany, může to jako přinést spoustu zajímavých poznatků, protože
jako ty takzvaný UFA nebo UAP, nebo jakkoliv tomu chceme říkat, tak prostě něco takového evidentně existuje, jako nějaký nevysvětlitelný jevy. A tak jako kdybychom zjistili, že to teda nejsou mimozemštění, ale je to něco jiného zajímavého, tak jako i tak dobře. Já bych se jenom doplnil, že to je taková zajímavý poznám nebo zajímavý pohled, že a dává to smysl, že kdyby byli ti případní mimozemšťané, co nás navštíví, už samozřejmě pokročilejší, tak by viděli, že svým příletem by nám mohli tak trošičku počechrat filozofii a politickou situaci a všechno. Tak jako mi se mi líbí taková ta varianta, že jsou tady, napřed jako ověří, že se z toho úplně nezjančíme, což se samozřejmě naprosto přesně podporuje všechny ty představy konspiratoriků jsou mezi námi, jenom nám to nechtějí říct. A na druhou stranu je pak otázka, že když tady už se pomalinku dostáváme k Fermiho paradoxu, že jestli je jich dost, protože jsme vznikli my, jak to, že je nevidíme, a v tomhle bych se poptal, jestli náhodou tím Fermiho paradoxem není to, že třeba dvě vysvětlení, že buď jsme my, ti antikové, určitě stejně jako já si sledoval Stargate v dětství a užíval si to a vždycky jsem si říkal, oh, ti antikové přišli, rozsévali civilizaci nebo v jiných sci-fi jiné rasy, ku příkladu, ve Star Wars to nebylo moc pozitivní, to rozsévání. A jestli jsme my skutečně ti antikové, anebo, když se budeme bavit trošičku vážněji, je to o tom, že ten vesmír je velký v prostoru a čase. Jestli zrovna prostě ta naše bublina prostorová a časová prostě nemá tu smůlu, že jsme se prostě minuli a ty signály už prostě dávno jsou pryč, protože civilizace jiná před námi zemřela před 100 tisícem let. Já se ti neptám s ohledem na to, jakože, abys to vyřešil tohle tu otázku, to je spíše filozofická otázka, kterou musí vyřešit až sledování, ale máš nějakou preferovanou vědecko-fanouškovskou odpověď na to, jak to je? No, tak já si myslím, že takhle, ono, vyřešení Fermiho paradoxu, myslím si, že nejlépe ho budeme muset vyřešit demonstrací, protože Fermiho paradox je hodně postavený na tom, jakýho věku se ty civilizace dožívají. Jestli prostě mají tendenci vymřít nebo se zničit během nějaký krátké doby. A nebo jestli prostě přežívají, rostou a kolonizují vesmír po nějaký 10 000, 100 000 nebo miliony let. Jo, takže vlastně tím, jestli my sami sebe teďka během příštích 100 let vyhodíme do povětří atomovýma bombama nebo se zničíme vyčerpáním zdrojů nebo čímkoliv dalším, co na sebe vymyslíme, tak tím vlastně ukážeme, jak to s těma civilizacema chodí, proč tu nejsou. A pokud jako tyhle ty problémy překonáme, tak tím jednak jako bude mít větší šanci někoho dalšího objevit a zároveň tím jako na svém vlastním příkladě ukážeme, že jako ty civilizace nějakou budoucnost vůbec mají. Každopádně jako toto si může každý poměrně spočítat, že jo? Existuje Drakeova rovnice, my vlastně každý rok právě na té astrobiologii počítáme se studentama, i když v trošku takový víc rozepsaný verzi. A oni jako lidi, že jo, na to nadávají, že prostě Drakeova rovnice, no tak jako spočítáme si, kolik je ve vesmíru mimozemšťanů a teď jako všechny ty faktory, které jsou proto důležitý, neznáme, že jo, tak jako si je vycucáme z prstu. O tohle vůbec nejde. Tam jako jde jednak o to, že ono nám to ukazuje vůbec, co všechno musíme brát v úvahu. A hlavně, že i když si tam dosadíme poměrně jako optimistický čísla, tak zjistíme, že ty civilizace, sice jako těch planet, kde ta civilizace v nějakém časovém okamžiku vznikla, asi nebude úplně, třeba nemusí být málo. Ale pokud jako je doba civilizace počítaná v nějakých jako třeba tisících, 10 000 let a pak jako zanikne, tak pořád těch aktivních civilizací je tady v galaxii třeba strašně maloučko. Jo, že jako bychom měli šanci třeba, kdybychom cestovali nějaký stovky tisíce světelných let, narazit na nějaké vykopávky, prostě ruiny, ale za komunikující civilizací už bychom museli třeba na druhý konec galaxie nebo dokonce někam úplně mimo galaxii.
No Tomáš, jak jsem mluvil o těch výsledcích Drakeovy rovnice, ono to může být přesně tak, jak jsi říkal, že v nějaké vzdálené planetě Greya byli nějací Greyosauři, ale protože neudělali svůj vlastní kosmický program, tak nám nezavolali, anebo udělali svůj vlastní kosmický program před 64 miliony lety a poslali nám signál o tom, jak se mají, jak jim dobře, ale bohužel si to náš Tyrannosaurus Rex, no vlastně ne, tak kdyby podle vzdálenosti, v jaké by se nacházeli samozřejmě, ale prostě neposlechli jsme si to a už si to nikdy neposlechneme. No, jako to je docela reálná možnost. Ono vlastně i když se podíváme do historie Země, tak že naše civilizace tady existuje naprostý nepatrný zlomek doby, co tady existuje planeta, co tady existuje život. Takže pokud je to jako i takhle reprezentativní a pokud ty planety procházejí tím vývojem podobně, no, tak jako tady bude mnoho tisíckrát víc planet se životem, s dinosaurama, s trilobitama nebo s čímkoliv, co tam žije, ale na kterých prostě žádná civilizace nebude. Jo. Tak je otázka, co to bude po nás, jo? Jestli prostě to bude jako v té planetě opis, že sice třeba lidi vymřou, ale přijde nějaká úplně jiná civilizace po nich a jako ta inteligence tu bude takhle vykvejtat opakovaně, a nebo jestli po nás tady zase budou třeba další 2 miliardy let, kdy prostě tady budou nějaké rostlinky, zvířátka, kočky a prostě žádná civilizace, že jo. Třeba vznikne nějaký kocour, který bude pak uctívat Ladislava za to, že ho krmil, a budu se hádat o tom, jestli měli růžové sluchátka nebo černé sluchátka. To už je z Trpaslíka, myslím, červeného nějak toho příběh, ale to bych musel já někam letět do vesmíru a být zavřený ve stázi 3 milionů let, takže... Ono třeba v rámci téhle dání civilizací se pak třeba dost naznačuje taková ta teze, jestli bychom jejich vůbec jejich projevy poznali, třeba budou tak advanced, že by nepoznali, ale myslím, že v tomhle případě si jsou celkem jak uživatelé staršího projektu SETI, tak i současní, o kterých Hladě mluvil, trošku jistější, že tu technocivilizaci, ať by to byly vodní živočichové, kteří létají ve svých vodních lodích vesmírem, nebo ať by to byla nějaké inteligentní stromy, tak předpokládejme, že by potřebovali využívat energii a stejně bychom tu technosignaturu pravděpodobně poznali. Ladislav? Já jsem tady to právě chtěl doplnit a udělat oslý můstek, že vlastně i na té přednášce, a je to nějaká jako starší samozřejmě hypotéza, je, že tohle to platí samozřejmě, pokud ten další vývoj těch civilizací hypotetických, kosmických, technologických by byl takový, jako my si dneska představujeme, a že by nešel nějakou jinou alternativní cestou, jako že by se třeba zavírali do Matrixu a podobně. Neníž. No, jako to je, prostě my hledáme, že ty civilizace, které se vydaly podobnou cestou jako my a jsou na podobném levelu. Jo, takže tam je prostě, že v té Drakeové rovnici tam máme jako jeden z těch členů, jak dlouho ta civilizace rádiově vysílá. A v zásadě jako ten výsledek prostě je nějaký a pro nás, jako, když teď se jako ptáme, jakou máme šanci na ně narazit v rádiovém vysílání, tak pak nám už je jedno, jestli oni postoupí do nějakého vývojového stupně, kdy už se pro nás stanou úplně jako nečitelnýma, nebo jestli vymřou. Jo, ale pochopitelně, pokud ty civilizace buď brzy vymřou, nebo brzy postoupí do nějakých jako jiných stupňů, nebo dokonce jiných dimenzí, kdy my už jako nemáme šanci je zaznamenat, no tak to tu šanci samozřejmě razantně snižuje. A jako my sami, že jo, nevíme, kde budeme za 100 let, za 500 let. Nebo jako my to o sobě třeba tady, jak tu sedíme, víme, ale jako civilizace to nevíme. Já tuším, kde budu za 500 let, no, jako, ale... V důchodu, že jo. Až uděláme ty nové terapie, tak samozřejmě já budu na Marzu žít v Matrixu. Tak já zase samozřejmě jako fanoušek Duny a dokonce i předehry k Duně naprosto přesně vím, že chci skončit jako Kimekové,
že, nebo kdo z nás Futurámy, že si svůj mozek dám do nějakého bazénku a připojím se robotické tělo a to robotické tělo nebudu mít na ničení světu, a to budu mít jako hvězdnou loď a budu zkoumat a zkoumat vesmír. A to zpočátku, ale pak už budeš se muset bránit, takže to skončí jako... A předtím vždycky, musím včerným. Jak jsi mluvil o tom rádiovém vysílání v rámci součásti v Drakeově rovnice, tak mě tak jako přišlo takové to, když ta civilizace na té konferenci místních vědců v planetě říká, hele, tak konečně máme tu ten formát vysílání pomocí neutrin, ale pánové, neměli bychom furt ještě jako vysílat v tom rádiu, aby přece o nás nějaký jako méně vyvinuté civilizace mohly něco slyšet, protože v těch neutrinách my sami jsme z toho nikdy nic rozluštili a přece víte, jak nám druhou trvala civilizace. Ne, ne, jako, ne musíme asi vysílat ve starých vlnách jenom kvůli dalším civilizacím. A mě na tomhle teda jako vždycky ale jako tak jako zaujalo, ale možná to chápu blbě, nebo je to možná hypotéza a akorát to prostě jako jedna z mnoha. My ale jako samozřejmě ty signály, že jo, přijímáme z různých časů, protože prostě různě dlouho, nebo letí stejně dlouho, ale jako z různých dálností, takže to není jako, že teď přesně v tomhle okamžiku my posloucháme celý vesmír, ale my přijímáme signály prostě jako ze stovek tisíc a světelných let, případně teda samozřejmě jako i stovek tisíc let jako zpátky v čase. Ale tak to jako nějak asi by mělo zvyšovat, ne, tu pravděpodobnost, že zrovna chytíme nějakou civilizaci v té době, kdy zrovna vysílala radiové signály, i kdyby teda jako pak třeba ty signály neměla, nebo předtím je, jak si neměla. Když teda vlastně ty taky samozřejmě v té své přednášce jako mluvíš o tom logicky opět, že samozřejmě z té větší vzdálenosti je potřeba víc energie na ten signál, takže se to tam jako taky nějak zohledňuje. No, ty tam máš takový jasný... Povídej. No, ne, tak ono jako tu šanci na ten záchyt podle mě to nějak zas tak neovlivňuje, protože zase samozřejmě jasně jako nějaký civilizace, které už třeba neexistují, tak ještě máme šanci zachytit jejich signály, ale zase další, který třeba právě teď začaly vysílat, tak k nám ten signál dorazí až třeba za stovky let a to už zrovna třeba nebudeme vysílat. Pochopitelně se taky můžeme minout jako i čistě v prostoru, protože ty hezký talíře těch radioteleskopů samozřejmě mířejí vždycky v každém okamžiku jenom někam, nemířejí, nepokrývají úplně celou oblohu. A to samý platí i třeba o těch vysíláních, že jako myslím, že jako mobilní operátor nemá planeta Země moc velké pokrytí. A pokud to, jako nejhorší situace, pokud to ty mimozemšťani mají taky tak. Jo, že my teďka, že jo, se tady laborujeme, jestli, že jo, znáte wow signál, že jo, nebo teďka nedávno, jak byl nějaký ten radiový signál, zřejmě z Proximy Centauri, jo, kdy se najednou jako něco na tom rádiu objeví a než prostě pořádně se k tomu ty věci dostanou, než tam ten radioteleskop namíří a mají šanci analyzovat, co to bylo, tak už je to zase pryč. A všechny ty naše vysílání pro mimozemšťany nebo obecně všechny vysílání, které jsou dostatečně silné, aby je měli šanci zachytit někde jako na vzdálenějších planetách, tak byly taky přesně tohohle druhu, jo, že prostě se něco odvysílalo a pak utrum, že jo. Takže si říkáme, prostě po těch mimozemšťanech chceme, aby investovali do nějakých velkých nápadných radiových majáků, který vysílají do celého kosmu, ale sami to neděláme, že jo. Abych na to navázal možná, jestli můžu, Jerry? No, jasně, jasně. Abych na to navázal, jestli je samozřejmě tak potom jako taky otázka, a teď určitě pokud jako se na to dívá nějaký příznivce Act X, případně Roswellu, případně tady těch, řekněme, konspiračnějších narrativů, tak se diví, jak se prostě tady bavíme o hledání mimozemšťanů někde daleko, když už jsme samozřejmě dávno našli a jenom to tají prostě NID nebo kdo. Ale jako není třeba i z nějakého jako reálného jako vědeckého pohledu možný, že už jsme něco detekovali, akorát prostě ta interpretace je, zmínil si wow signál samozřejmě, ale ta interpretace je taková, že to teda jako nebylo něco umělého původu, případně něco živého původu, ale ty si jako třeba myslíš, že by ta šance vyšší, než se jako říká, ještě kromě wow signálu nebo třeba Hmuamua, bychom mohli zmínit i ten martianský asteroid ALH, nějaký čísla, které
84001 a případně třeba i nějaké jiné máš po ruce a jak to vidíš s těmi to staršími objevy? No tak, pokud jde jako o ty inteligentní mimozemšťany, jestli tady jako jsou nějak zakonspirovaní, tak těžko říct, evidentně pokud jsou zakonspirovaní, tak jsou zakonspirovaní na jednu stranu velice dobře, že jako o tom nic nějak jako objektivně ověřitelného nikde neuniklo. Což zase jak pravý známý bonmot, pokud jako vlády tají existenci mimozemšťanů, tak v tom odvádí mnohem lepší práci, než v čemkoliv jiném, co dělají. Jasně. No, ale jako tak vyloučit se to nedá. Pokud jako jde o důkazy nějakého mimozemského života, třeba v těch marsovských meteoritech, tak tam vlastně jako nikdo nikdy nevyvrátil, že tam ty stopy života nejsou. Tam jako celá ta kontroverze je částečně o tom, jestli prostě to, co tam vidíme, jestli se to tam třeba nemohlo dostat až na Zemi, případně jestli jako ty známky, které tam vidíme, jestli jako musí být opravdu stoprocentně určitě biologického původu, jestli prostě se to tam nemohlo vytvořit nějakým jako málo známým procesem samo na to Marsu. Což pochopitelně ono se to strašně těžko prokazuje, že jo, jako prokažte, že něco jako nejde jinak než biologicky. Ale docela, jako já s tím Marsem bych byl optimista, já si myslím, že tam jako asi nějaký život je a že jako bych tomu vlastně tak nějak, když se to sečte, podstrhne, jako spíš věřil, že tam asi je. Otázka je, jestli ho budeme schopni v nějakém rozumném čase najít, rozpoznat, to jako je jiná věc. Ale on ten Mars je navíc k nám i jako teď spousta lidí nebude souhlasit, ale od nás fakt blízko, jo, že tam byla i docela dobrá šance, že se ty živý organismy mohly na ten Mars přirozenou cestou prostě dostat. Tak jako můžeme si zaspekulovat, jestli jako jak tady sedíme, tak jsme všichni marťanského původu, čímž by se vlastně řešila i ta otázka těch mimozemšťanů, že jo, my jsme to byli vlastně všichni. Nebo jestli teda na Mars se dostali nějaký pozemský organismy a osídlili ho už jako miliardy let před Elonem Muskem. To je jako všechno je otevřený, ale skoro by se mi zdálo nepravděpodobný, že život tak jako, jak o něm víme, že je prostě takovej jako nezastavitelný a odolný, že by se na ten Mars nedostal. Mně se líbí ta varianta, co jsi říkal, že ona vlastně ta teorie pan Spermie může říkat, že třeba přišel z Marsu, ale nakonec možná přišel vlastně ze Země na Mars a teď... Nebo z Venuše. My si třeba si ten život celou dobu ve sluneční soustavě pinkáme a ten život si jako nějaká Gája řekne, chci být zde, tam už je kyselná sírová. No, kdyby přišel z Venuše. Mně se líbí ta idea, že poletíme na Mars, budeme ho kolonizovat a zjistíme vlastně, že tam jsou Indiáni, takže... Jako, a řeknou, i tady, fakt, Američani. Bylo taky, myslím, je Futuramě, ne? Že tam jako byli nějací domorodci, kteří vlastně byli Indiáni, nebo Native Americans teda. Mimochodem, pánové, já ještě doplním, já jsem mezi tím, co tady nahráváme, tohleto video, upravil trošičku technický stream a streamujeme jenom na Twitch a pustil jsem to v pozadí, protože mám celkem dobrý počítač a snad to neovlivní kvalitu nahrávky, nemělo by, to mám ověřený, takže teď jedeme i živě a je to mnohem stabilnější, když jsem vypnul YouTube, takže... Takže vlastně stejně úplně původní plán, který jsme měli realizovat. Ano, původní plán je dodržen, jedeme teď živě na Twitchi jenom. Ale i kdyby to spadlo, tak nevadí. A zdravím tady všechny fanoušky, kteří sem přiskočili a dneska si povídáme s Tomášem Petráskem o astrobiologii především a také o možných životech či i civilizacích na jiných planetách. A než nám ten stream spadne, tak nám když tak i hoďte nějaké otázky a na ně odpovím, ale nebojte se, celý stream je nahráván, takže bude plné délce zítra hozen na YouTube Vidátora, potažmo Twitch Vidátora, ale pokračujeme. Jak jsi mluvil o teorii panspermie, že si dovedeš celkem představit její realizaci, to bylo zajímavé, že my jsme o tom mluvili teď na Vidátorovi nedávno, asi je tomu snad měsíc, dva, kdy vyšla zpráva ohledně experimentů,
že testovali, jestli by ten život přežil a zkoušeli to teda na složitějším životu, že stříleli želvušky, ale ne jako, že stříleli želvušky do želvušek, ale že vytvořili kulky do zbraněk, ve kterých byly želvušky a tím stříleli, aby simulovali impakty. No ale víme teda jediné, že želvušky to být asi nemohly, člověče. No, oni jako nepřežijou úplně všechno, to jako... Toto dokonce ani želvušky netrůfnou Chucka Norrise. Ale jako těhle experimentů se dělala spousta, třeba jako byl zajímavý experiment takhle právě jako zaměřený na ty dopady asteroidů, který obnášel bakterie a plastickou trhavinu. Strašně rád bych něco tak udělal, jo. Škoda, že tenhle směr výzkumu se u nás nějak moc nepěstuje. Takže jako... No, že jako z toho víme, že ten život jako je schopný přečkávat poměrně brutální zacházení a těžko věřit tomu, že prostě se ani jedna života schopná bakterie za celý miliardy let nedostala ze Země na Mars nebo případně naopak. Jasně, to by mě třeba překvapilo. Jo, já s tím jako v tomhle tom asi tak nějak vědecky souzníme, protože já... Když je neuvěřitelný, kde všude se objeví život, který samozřejmě mohl vzniknout, řekněme, v přívětivějších podmínkách, ale když se zamyslíme na to, jak vypadala naše planeta na počátku existence a jak dlouho je tady život, tak ten život přívětivý vlastně, ten život nevznikl moc v přívětivém prostředí, protože ty si říkáš, že v České republice moc tyhle ty výzkumy neprobíhají, ale já si snad i vzpomínám The Origin of Life, to je takové právě téma, do kterého jsou zapojeni i čeští věci a bohužel teď fakt z hlavy nevytáhnu jméno. Něco mi říká, že pan doktor Procházka, ale mám to nějak v hlavě, možná to bude jiný český profesor, ale já jsem takhle na konferenci potkal i italské vědce, který právě s těmi českými spolupracovali, právě na Origins of Life a tam mě zaujalo právě o tom, v té pointě, že život fakt jako vydrží. Dřív se předpokládalo, že život třeba na Zemi vznikl nějak jako v té klidové éře, po velkém bombardování, ale podle všeho možná právě to velké bombardování je to, co ten život potřeboval, což je vlastně ta teorie vzniku života na mělčinách vedle kráterů, že vlastně nakonec život v podstatě potřebuje příležitost, ale pořádný příjem energie, aby fungoval. Takže v tomto případě to není jenom o teorii panspermie, které si říkal, ale i o tom, že safra, tam je energie na dalších měsících, je tam i voda. Proč taky ne? Jo, jako třeba ten vznik života jako se tady experimentálně hodně zkoumá jako na Hejrovského ústavu skupina astrochemiků. Takže jako tohle se u nás dělá docela jako ve velkém a jako na světový úrovni. A jako jasně, tam byly potřeba nějaký prostě ty energetický impulzy, které nastartovaly tu prebiotickou chemii, což se ukazuje, že asi mohlo být ledacos, právě to mohly být třeba i ty dopady asteroidů, mohly se i nějaký ty organické látky sem dostávat z vesmíru, protože ono jich je v zásadě všude plno. Ale jako mohly tuto roli sehrát třeba i nějaký horký prameny, sopky, případně třeba i kosmický záření. Takže toho, co může nastartovat tu organickou chemii, je hodně. Čemu nerozumíme, je, kde se to jako překlopí od té organické chemie k tomu životu. Tam jako furt je ta nepřeklenutá mezera. A jako vlastně nevíme, co se tam děje. Jo. Jestli ten vznik života je prostě něco zákonitýho, že jako když máte planetu, dodáte tam energii, dodáte tam uhlík, vodík, dusík, protřepete, necháte to milion let usadit, tak prostě tam vždycky dostanete život. Nebo jestli je tam nějaký prostě faktor náhody, jestli fakt to chce prostě těch planet mít 100 miliard a na jedný se to povede. To prostě absolutně, jako, myslím si, že tam opravdu je jedno z těch velkých bílejch míst, do kterého zatím my vůbec nevidíme. Ale je to fascinující bílé místo, protože když právě o těch experimentech, o kterých jsem mluvil, co se provádí v České republice, tam je to, myslím, simulováno na takém rozhraní, že se snaží v
podstatě v akvárku vytvořit atmosféru a materiál naší prapůvodní země. A protože sice úplně do toho nemůžu střílet asteroidy, ono by to asi udělalo nepořádek na ústavu, tak do toho střílí laserem, což je tak zhruba to dodání té energie. A tam mě velmi zaujalo, že se jim snad povedlo udělat... Protože to byl následovník legendárního výzkumu snad z někdy 1900, nechci říkat čísla, protože se nepamatuju, ale což vlastně nějaký americký vědec už tohleto zkoušel a že zjistil pár bází nukleových kyselin a dokázal z toho vyseparovat po tom jeho experimentu a Češi snad hlásili téměř komplet báze pro DNA molekul života. Jo, jako ten původní experiment to byl vlastně Miller Urieho, kde oni používali jako zdroj energie elektrické výboje. Hlavně jim vznikaly aminokyseliny. Tady jako právě u těch bází DNA tam jako to byl dlouho větší problém. Pořád jako se nacházejí nový a nový cestičky, kudy vlastně ta prebiotická chemie mohla jako chodit a dospívat teda k těm molekulám, ze kterých jsme pak po čase vznikli my. Ale zatím jako vlastně furt je tam ten problém, že dobře, tak už víme, jak uvařit zase další jako tu součástku, ale jak se z toho pak poskládal ten život a vůbec jako co teda ten první život byl, jako to byla ta první entita, která se tady poskládala a začala se tu nějak jako rozmnožovat a vyvíjet. To vlastně vůbec nevíme, jo, jakože třeba hodně oblíbená hypotéza, že to byla nějaká právě molekula třeba RNA, která se tam někde jako uplácala sama nějak a pak už jako začala fungovat sama od sebe, ale jako pořád jako nemáme nějaký uvěřitelný scénář, protože ono třeba, kdybyste pustili jednu molekulu RNA jen tak jako do moře, tak ona se vám tam spíš rozpadne a sama od sebe se tam jako úplně rozmnožovat nebude, jo, to zatím nikdo nedokázal. Ale já si prostě myslím, že tohle jsou otázky, které sice zatím to nevíme, ale máme dobrou šanci se to dozvědět a myslím si, že i třeba ten výzkum vesmíru nám v tom hodně řekne, jo, že třeba když prostě uvidíme, že já nevím, na Evropě, na Enceladu, že tam prostě jsou oceány, jsou tam organické látky a žádný život, tak prostě si řekneme, aha, jako s tím vznikem života to asi jako nebude jen tak, tam prostě nevznikne to úplně všude. A nebo pak, jo, když prostě zjistíme, že na Marsu vzniknul život úplně nezávisle na Zemi a na Evropě taky a na Enceladu dokonce dvakrát, tak jako si řekneme dobře, tak jako sice nevíme, jak to funguje, ale funguje to velice dobře. No já bych se možná zeptal, ještě jedna z těch věcí, co mě zaujala docela v té přednášce, je ve chvíli, kdybychom tohle třeba zjistili, a nebo kdybychom třeba zjistili, ať už třeba nějaký stopy života z Marsu, nebo z Enceladu, nebo kdyby třeba Avilab, zjistil, že UAPy jsou skutečně nějaké umělé věci, které nejsou ze Země, nebo kdyby došlo na milion jiných scénářů, kdybychom potvrdili nějakou verzi mimozemského života, ať už inteligentního nebo ne, tak se vždycky tvrdí, že to teda strašně moc zahýbe s naší společností a kulturou a bude to něco, ovlivní to všechno. Ale ty na ty přednášce v podstatě, řekněme, je historický fakt, že lidi si už v minulosti mysleli, že nejsme ve vesmíru sami a úplně si kvůli tomu nerozpadla civilizace na konci 19. století, případně nějaké jiné věci. Můžeš to nějak klarifikovat či popsat? Myslím, že je stlumený. Co to znamená? Dobrý. Co vlastně jako by to přineslo, co by to znamenalo, jo? Že v podstatě už vlastně de facto jako hned po Koperníkovi, kdy se ukázalo, že Země je planeta, tak jako byly na denním pořádku spekulace, že teda určitě, když teda je tu víc planet, no tak přece budou obydlení všechny, že jo, proč by ta Země měla být nějak jako divná. V některých dobách a v některých denominacích se za tohle tvrzení upalovalo,
v jiných dobách naopak jako to byla církev, která jako argumentovala, jak ten Bůh ten vesmír chytře udělal, že je tady spousta planet a spousta jako osídlených světů a že to jako jenom dokazuje, jak ten Bůh je opravdu všemocný, že jo, že přece kdyby stvořil jenom jednu zemi, tak to jako na všemohoucí by to bylo docela slabý, že jo. Takže já si myslím, že lidi mají docela dobrou schopnost si do toho svého narrativu jako zapracovat v podstatě cokoliv je napadné a že oni se s tím nějak vyrovnají. Jiná věc je jako takhle, pokud by to byly nějaké bakterie na Marsu, tak tam si myslím, že s tím asi se vyrovnáme poměrně snadno, že většina lidí si tak akorát jako o tom přečte článek na novinkách, američtí vědci zjistili, že na Marsu je život a pak jako si zase překliknou na nějaký bulvár. A pokud by se jednalo o nějaký ty inteligentní mimozemšťany, tam jako hodně by záleželo na tom, o co by šlo. Tam jako je možný, že jako jasně, pokud by se ukázalo jako konspirační teoretici měli celou dobu pravdu, jsou tady, sledujou nás, mají nějaký temný svoje záměry, tak jako dobře, to by asi tu globální paniku vyvolalo. Kdyby se ukázalo, že teda s náma komunikuje nějaká civilizace třeba přes rádio, tak by nás jako mohli by zapůsobit vůbec jako disruptivní ty myšlenky, které oni by sdělili. Třeba řekli nějaké věci, které by se nám nelíbily, ne, jako těžko vlastně to nějak specifikovat. Zase pak je otázka, co by si lidi řekli, že jo, jako by si řekli, no tak jako mimozemštění, protože jsou divní, co chcete, tak jako to pro nás nic neznamená, nebo jestli jako by prostě opravdu, třeba kdyby nám jako řekli, že všechno děláme špatně, tak jako jestli by nás to nějak psychicky rozložilo, těžko říct. Jak říkáš, ono by to bylo třeba, ne, to jak špatně, my to děláme po svém, ale vy si ničíte planetu, ne, to je prostě náš lidský styl, my to tak jako máme rádi. Zvířatům se to líbí. Aby to nedopadlo v rámci kontaktu, mi se strašně v tomhle tom líbí District 9, že přiletí mimozemská loď a tam přistanou mimozemštěna a řeknou, jo, my jsme tady na útěku před úplně jinými to a my se tady jdeme jako schovat. Úplně, aha. Budete nás učit něčemu velkolepému, ne, my tady jsme prostě schovat, tak jako, OK, vítejte. No, jako, ale já myslím, že základní věc, kterou bychom si měli uvědomit, jakože, když teda vyloučíme všechny horší alternativy, tak, nebo jako všechny horší možnosti, tak jako se dostaneme k tomu, že mimozemštění jsou taky jenom lidi. Že prostě budou mít nějaký svoje vlastní jako názory, svoje vlastní motivace, svoje vlastní konflikty, jo, že jako já bych se docela chtěl vymezit proti takovému tomu směru, který se hodně nabalil na tu sety komunitu, že tam jako zvlášť třeba v těch 60. letech tam byl takový ten nekritický optimismus, že jako ty mimozemštěni vlastně budou mít všechny své problémy vyřešený, a že prostě jsou to nějaký ušlechtilý mírumilovní bytosti, kterým hlavně jde o to, aby jako nám pomohli, aby jako nás učili, aby jako nám pomohli překonat všechny ty naše jako nějaký dětský bolístky, jako jsou války a právě třeba ty ekologické problémy a takhle. Já nevím, já si myslím, že to prostě už pak nejsou mimozemštění, to jsou jenom jako andělé, který se z toho bílého roucha převlíkli do skafandrů, ale jako podstata je stejná. Já si jako nemyslím, že ty mimozemštění by prostě byly a priorně nějak takhle jako ušlechtilí. A spíš jako to, v co můžeme doufat, že si s nima v úvozovkách pokecáme jako rovní s rovnejma, můžeme se obávat z toho, co by nám hrozilo, kdyby teda jako byly naladěný nepřátelsky, ale že prostě to budou bytosti se svýma vlastníma chybama, se svýma vlastníma problémama, možná i se svýma vlastníma mindrákama a že představa, že budou mít patent na rozum, je s prominutím blbost.
Mně se líbí, že v tomhle tom si to můžeme trošičku pomoct tím, co známe z našich televizních obrazovek, protože tahle ta představa, co jsi popsal, ti andělé, to jsou vlastně vulkánci, kteří by přiletěli a říct, podívejte se, my jsme velmi klidná rasa a máme rádi vědu a vlastně nemáme emoce, protože emoce jsou zlé a teď vás vítáme do naší společnosti a budeme všichni fajn a dokonce ještě umíme nějaký skilly, že vám uděláme jako mozkový orgasmus, a to není jenom taková jako věc navíc, v pořádku, ale to, co popisuješ tu realitu, to bude spíš něco takový jako, že expans, protože expans, která nám popisuje... Nespoiluji. Jsme ještě neviděli pátou řadu. Dobře, zastavme se u čtvrté řady a nevím, jestli Tomáš už viděl všechny řady. Dobře, tak zastavme se u čtvrté řady, tak expans, ve kterém si lidstvo bere své problémy a tak řekněme, je ten rasismus, i tu nenávist, i tu snahu, i ten náš mamon do vesmíru a v podstatě to jenom pokračuje a pokračovat bude, protože jako ta... Teď si trošku zase zafilozofujme, protože jsme všichni tři asi jako velcí techno-optimisté a držíme, předpokládám všichni z nás palce jak Elonovi, tak v případě Jeffovi, tak v případě NASA, vlastně možná i těm Číňanům, aby jsme se tam dostali do toho vesmíru a udělali jsme tu civilizaci ovládající sluneční soustavu, ale teda Tomáš už naznačil, že spíš očekává, že to bude expans, že to nebude Star Trek. Že jo? No tak, jako já bych to viděl někde mezi, jako jsem trošku optimista v tom, že si myslím, že přece jenom to lidstvo se jako někam posunuje, že jako přece nejsme a asi nikdy nebudeme stoprocentně dokonalí, ani z nás nebudou vulkánci, ale jako furt jako se někam jako pohybujeme, jo, že přece jenom asi jako je dneska příjemnější být příslušníkem lidské civilizace, než to bylo před 1000 lety a před 500 lety. Jako, sice pořád jako, jako se občas zabíjíme a občas si navzájem ubližujeme, ale aspoň už se třeba tak nějak jako ve spolek shodneme, že by se to jako nemělo. Což ještě třeba jako bych řekl někdy v 19. století vůbec jako tohle nebyla obecná představa, že to jako se válčilo a považovalo se to naopak za ušlechtilý. Že? Takže si myslím, že v tomhle je nějaký mírný pokrok mezí zákona, ale to, že asi lidi budou vždycky myslet v první řadě na sebe a na svůj prospěch a až potom na ty ušlechtilý ideály, to asi jako, myslím si, že se to nezmění, pokud se nějak jako radikálně nezmodifikujeme a neuděláme ze sebe něco úplně jiného, ale i tak si myslím, že i nějaký ty prostě nadlidský kyborgové nebo umělý inteligence, prostě pořád by to byly jako po té morální stránce jenom lidi. Možná s mnohonásobně většíma jako možnostma fyzickýma, psychickýma, ale furt by nebyli dokonalí a furt by prostě byli schopní dělat dobro i zlo, když to řeknu takhle jako filozoficky. V tomhle aspektu mě vždycky bavila i představa z nějakých komiksů, třeba komiks, od koho to bylo, myslím, od Mébia, francouzský takový komiks, kde tam přiletí, teď si nemůžu vzpomínat ten název, ale bylo to vtipné o tom, že mimozemštění pak přiletí a strašně se jim zalíbí naše sporty. A takže začnou s námi sportovat. Já jsem si vždycky jako fanda sci-fi, fanda sportu představoval, co by to třeba udělalo s fotbalovou ligou mistrů, či s atletickými soutěžemi, a či s olympiádou, až by jsme byli až by jsme obsadili sluneční soustavu, jestli by se třeba jako jeden rok olympiáda konala na Zemi, potom by se konala na Měsíci, takže hned by ty světové rekordy, světové, no dobře, měsíční rekordy byly trošičku v hodu oštěpem dál. Solární rekordy. Ale a za druhou stranu, jestli by, jak říkáš, tím mimozemštění by byly taky jenom lidi, Safra, ten badminton, to je super sport, to chceme taky. Ale těžko říct, jako, je možný, že kdyby ty mimozemštění jako třeba byly nám fyzicky podobní, že by jako mohli jsme se v tomhle směru navzájem nějak inspirovat, pokud by se nám fyzicky nepodobali vůbec, šlo by to trochu hůř.
Já bych se ještě zeptal, když tady máme astrobiologa, tak to samozřejmě nemůžu nevyužít, protože my jsme se tak bavili o civilizacích, potažmo o problém Fermiho paradoxu, ale když budeme přízemnější nebo příslunečnější, tak já tam mám hozený obrázek možných míst, kde by byl třeba ten jednoduchý bakteriální život, který se snažíme najít v prostřednictvím současných misích. Mars je tradičním cílem našich pohledů, ale za poslední desítky let mimo Evropu, o který jsme vždycky tušili, že by mohla být zajímavé, k ním přeskočil Enceladus, přeskočila k ním snad i Ceres, možná dokonce i Pluto, naprosto šokantně, a tam už se i geologové trošičku škrábou na mozku, že to už začíná být silně podezřelé. Zeptal bych se tě takhle. Vlastně mám na tobě dvě otázky. První otázku, takovou tu standardní. Musel by život na těchto místech, a teď vlastně mám na mysli především Titan, který jsem vlastně ještě nezmínil, musel by život být na uhlíkové bázi, nebo bys i očekával za stabilních podmínek život třeba na oblíbené křemíkové bázi, anebo si myslíš, že ta stabilita uhlík vazby je prostě superiorní? A zabe bych se tě pak zeptal, a to když tak tu otázku druhou připomenu, jaké je tvé oblíbené místo v sluneční soustavě pro potenciální život? No, tak jako s tím exotickým životem, já jako často vytahuju argument takovej trošku jako, jak bych to řekl, no, prostě na základě selského rozumu, že představte si, že máte prostředí, který je bohatý na uhlík, a prostředí, který je bohatý na křemík. No a teď jako, kde byste čekali ten život na bázi uhlíku, kde byste čekali život na bázi křemíku? No, vtip je v tom, že tím prostředím bohatým na uhlík je celý vesmír, kde je uhlíku strašně moc. A jedno jako z mála těles, kde je uhlíku opravdu strašně málo, je naše Země. Takže jestli jako někde bylo málo stavebního materiálu pro život na bázi uhlíku, tak to bylo tady. Jako dobře, jsou nějaký tělesa, kde je toho uhlíku ještě míň, jako je třeba náš měsíc, ale těch je fakt strašně málo. Takže jako pokud by šlo čistě o tu dostupnost, tak evidentně prostě i když je ten uhlík v obrovský nevýhodě oproti křemíku, tak prostě ne. Je možný, že ten křemík se dostává do výhody v nějakých opravdu strašně exotických prostředí. A tím myslím, jako buď to teda světy, kde na povrchu bublá žhavá láva, a kdyby to byly jako bytosti na bázi nějakých rozstavených křemičitanů, nebo naopak světy, kde třeba jako jsou odtány nějakého kapalného dusíku nebo fakt něčeho takhle strašně studeného. A v tom jsou prostě ty jako molekuly těch silanů, což je jakoby obdoba našich organických molekul, jenom jako s tím křemíkem. Protože když se pokusíme postavit molekulu s křemíkem jako s uhlíkem, tak ona je mnohem křehčí. A mohla by být stabilní jenom opravdu v nějaký úplně jako extrémně chemicky nereaktivní kapalině, jako je třeba právě ten tekutej dusík. No, takže to by si vyžadovalo opravdu nějaký prostředí, který je asi ve vesmíru docela vzácný a je úplně nepodobný tomu, co známe. A pochopitelně jako tohle to se strašně těžko jako nějak teoreticky uchopuje. Nemluvím o tom prakticky, jo, když už o tom mluvíme. Takže já si myslím, že asi spíš jako to bude nějakým způsobem na bázi uhlíku. Ale zase na druhou stranu, ta uhlíková chemie je tak neskutečně bohatá a ten uhlík jako se spojuje s různýma dalšíma prvkama, že jako my taky, že nejsme chodící pytle uhlí, ale jako máme v sobě v podstatě skoro celou periodickou tabulku až na pár výjimek. Takže si myslím, že je dost pravděpodobný, že těch způsobů, jak poskládat nějakého mimozemšťana z těch chemických prvků, asi bude víc. Ale jako hrozně by mě překvapilo, kdyby 99% všech životů, který jsou ve vesmíru k nalezení, nebylo nějakým způsobem na bázi uhlíku. Asi tak bych to řekl.
A já tady ještě mám i doplňující otázku z chatu, na kterou prakticky už Tomáš i odpověděl, jestli by nakonec i mimo uhlík a křemík připadaly v úvahu i jiné prvky. Já jenom doplním, Tomáš, jak říkal, ano, silany nebo křemík je taky schopen dělat delší řetězce, ale tam už je to problém s tou stabilitou a mimochodem to taková menší malá domů, že na křemíkové řetězce a funkci křemíku jako polymeru či pevných struktur se pak můžete podívat na našich dalších videích, protože to je součást mého výzkumu, který jsem si přivezl z Ameriky, takže na vydátora v robotě z Ameriky se můžete dívat, jak si nejsem schopen poradit s křemíkovými řetězci. Na druhou stranu třeba křemíkové řetězce mají svou vlastní inteligenci a nechtějí, abych si s nimi poradil, ale to už tady jenom terotizuji. A doplnil bych teda z toho četu ta otázka, jestli je nějaký jiný prvek, který by třeba uhlík, křemík? Tak jako dalo by se, nebo spekuluje se třeba o tom, že by se daly poskládat nějaký zajímavý molekuly třeba z dusíku a boru, jo, a z takovýchhle prvků, ale tam zase se dostáváme na to, že třeba ten bor je v kosmickém měřítku extrémně vzácný. Mm-hmm. Jo, takže jako vidíme, že ta vzácnost sama o sobě není až tak určující, že prostě když ten prvek je opravdu jako dobrý, jako je tady u nás na Zemi uhlík, takže prostě si ho ta prebiotická chemie najde. Ale jako myslím si, že těch prostředí, kde takovýhle exotický život bude možný, je spíš asi málo. A je otázka, jestli ta se bude vyvíjet k nějaký větší složitosti, protože jako většina těch alternativ uhlíku je prostě křehčí a tudíž třeba budou v prostředí, kde není moc dostupný energie a to by zase mohla být jako další brzda jako toho vývoje. Ale jsou všechno samozřejmě spekulace a je možný, že teďka jako na nás koukají nějaký mimozemštění na bázi boru a dobře se baví, jo. Říkej si, to jsou ale hlupáci, oni přece nevyužívají neutrinové pole a k tomu také plazmaniony a proč je to nenapadlo, když na tom je přece založen náš život odjakživa, o náš velký špagetový. Kvantová fizika je slepá ulička fyziky, nebo jak to bylo u Kolánců. Hele, a ještě bych se dozeptal teda tou otázkou a jako astrobiologa a jako fanouška, protože ty jsi už řekl, že vlastně ten život očekáváš prakticky leckde. A máš nějakou fakt jako oblíbenou planetu, planetoid, měsíc, místo ve sluneční soustavě? Kdybys ho viděl rád, nebo si myslíš, že by tam měl být? No, hele, že bych to asi tak, kdybych měl pod palcem nějakou svoji vlastní kosmickou agenturu a měl tam jako kruce nějaký rozpočet a stavěl tam kosmický mise, tak teďka v dané situaci asi jako bych vsadil nějakou tu miliardu dolarů na misi k Enceladu, kde si myslím, že, to už jako je v podstatě prokazatelný, že tam jako jsou podmínky, které by byly vhodné pro pozemský život a navíc je tam jako dobře dostupný ten materiál, který bychom mohli zkoumat. Protože Enceladus pro posluchače, kteří s ním nejsou úplně obeznámený, je velká ledová koule, o něco menší než Česká republika, která má na povrchu několik kilometrů silnou teda tu ledovou kůru a pod tím je asi 40 kilometrů tlustá vrstva kapalné vody a trhlinama v té ledové kůře prostě ta voda vystřikuje do kosmického prostoru, kde se normálně usmírá proletět, dají se tam nazbírat vzorky, dá se zkoumat chemické složení toho oceánu. Takže o tomhle tělese vlastně víme strašně moc, jako, jaký je tam chemické složení vody, jaké tam jsou teploty, že tam opravdu asi budou nějaké ty horké prameny, že tam jsou ty organické látky, že pak jako tam jsou všechny ty ingredience, jenom zatím tam nikdo neposlal tu sondu, která by opravdu jako byla schopná říct, jako, jo, jako ty organické látky fakt jsou biologického původu, nebo ne, jako život tady není. No, ale to by bylo takový to jako místo vysící ovoce, abych to tak jako přinesl. A kdybych jako se měl zase zasnít jako třeba autor z sci-fi, tak si myslím, že
jako prostě kde hledat nějaký ty hodně exotické formy života, který si teďka ani nedokážeme představit, tak vedle toho Titanu, který je takovej provařený, který by vám řekl úplně každý, tak bych třeba řekl Jupiterův měsíc Io, což je nejvulkaničtější známý těleso. Jo. Máme tam prostě jezera kapalní síry, kapalního oxidu siřičitýho a prostě fakt takovýhle chemický exoťárny, jo, nebo teďka třeba jako zase hit poslední doby atmosféra Venuše. Tam jako jsou tam indicie, že by tam mohl být život. Na druhou stranu víme, že by tam jako asi nepřežilo nic podobného tomu, co máme tady na Zemi. A jako jestli chceme hledat opravdu mimozemšťany, tak si myslím, že bychom za nima museli opravdu do nějakého takového prostředí, který se nám zdá úplně šílený, nepřátelský a bizarní. Já jenom zdoplním za sebe, že pokud chcete vidět, pokud tady máme mezi fanoušky Artura C. Clarka, jeho vesmírné Odyseje, kde byla taková druhá dějová linka Let k Evropě, který mimochodem přesně tahleta čas, ani ne vlastně vesmírná Odyseja, sama ta kniha, ale přesně tahleta čas Evropě mě tak nějak jako pošťouchla k tomu stát se fyzikem, tak na tyhle ty myslím se těším strašně já. A pokud máte rádi kvalitní Bčka, tak si najděte Europa Report, kvalitní Bčka, a prakticky to krade tu scénu vesmírné Odyseje. Jo, je to fakt. Jako teďka vlastně připravuje Evropská kosmická agentura misi JUICE, která by měla startovat k Jupiterovým měsícům někdy jako v nejbližších několika letech, i když teda docela dlouho jí potrvá, než se dostane k cíli, jak už to tak ve vesmíru bývá. Takže určitě z tohle směru se máme na co těšit. Jako ta Evropa, stejně jako třeba její soused Ganymed, což je vlastně další těleso podobného typu, tak je to obrovská hádanka, protože my zatím o ní víme mnohem méně, než bychom mohli a než bychom měli. Částečně je to i prostě díky smůle, protože prostě tu vědu, kterou teďka u Saturnu udělala sonda Cassini, který právě vděčíme za to, co víme o Titanu, o Enceladu, jak tam měla udělat sonda Galileo, která jako tam působila v 90. letech, ale která byla postižená poruchou antény, takže prostě její komunikace ze Zemí byla omezená na opravdu jako pár bitů za sekundu, a když my si tady stěžujeme na naše spojení, jak nám furt vypadává, tak sonda Galileo na tom byla podstatně hůř. Takže tam jako spousta věcí zřejmě zůstala prostě zatím neobjevená a prostě čeká to teďka na tuhle generaci kosmických sond, což bude právě ta evropská JUICE a americký Europa Clipper, který zřejmě dorazí k cíli v přibližně podobné době. Takže pak asi nás čeká docela slušná lavina objevů a já pravděpodobně budu moct vzdálené světy jedna veselé hodit do koše a psát úplně znova. Nějaký remake, reboot vznikne. Konečně ty exoplanety třeba. No, doufejme. Abych možná ještě jenom takovou jako úvahu, kterou jsem chtěl říct už asi před 20 minutami, ale vy jste pak šli do úplně jiných témat. My se vždycky jako bavíme strašně o těch hezkých, no, desky, protože jako je to takový optimističtější a zároveň jsem úplně stejně spekulativní jako jakékoliv jiné možnosti momentálně, ale o těch kontaktech, které by aspoň s těmi inteligentnějšími jinými životy, které by dopadly dobře nebo aspoň nějak neutrálně. A když jsme tady měli život takový to jako sci-fi, tak kdybychom si měli představit nějaký kontakt, který se ta druhá strana, která je pravděpodobně, pokud by byla jako na výši technologicky a prostě nad náma, tak kdyby jako chtěli nás zničit, tak tomu asi úplně nebudou potřebovat den nezávislosti, prostě to bychom nepoznali, jako kdyby nás jako, to by prostě jako tady bouchlo lecos, jako myslím si, že, ale asi se zeptám na svoji tradiční poslední otázku. Jestli je něco o exobi, ať už teda o astrobiologii, nebo třeba i o tvých oborech, nebo cokoliv, co uznáš za vhodné, co by podle tebe diváci měli vidět a vědět, ale neví to? No tak jako, to by byla samozřejmě spousta, ale vyber jeden. Myslím si, že
Myslím si, že jako bych jim mohl vzkázat, ať se toho nebojejí. Teď nemyslím těch mimozemšťanů, těch ať se radši bojejí, ale ať jako se nebojejí ty vědy zatím. Já vlastně jsem se k astrobiologii dostal v podstatě jako zvědavý gimplák a vlastně jsem jako zjistil, že když to člověka fakt jako zajímá, takže není tak obtížný do toho proniknout. Jo? Že já vlastně jsem se de facto spoustu té vědy naučil takhle jako sám, protože mě zajímal prostě ten jako život ve vesmíru a myslím si, že je to prostě věc, kterou jako, že se toho lidi bojejí prostě, že je to raketová věda. No, to jako, není to tak strašný a když fakt jako k tomu má člověk tak a baví ho to, tak si myslím, že má šanci zatím jako jít a má šanci prostě tomu porozumět a v dnešní době i má docela dobrou šanci se tomu pak profesionálně věnovat. Už já jsem se teda ve výsledku vydal druhou cestou a místo vesmíru teda zkoumám ten lidský mozek, že jo, který, jak se říká, je vedle toho vesmíru ta druhá nejsložitější věc na světě. Ale že vlastně v dnešní době, jako tady máme v České republice, čehož jsme se i dotkli, že jo, pracoviště, který tyhle ty otázky vlastně vědecky řešejí a komu by jako třeba nestačili tady naši astrofyzici nebo geofyzici, tak jako má v dnešní době otevřený dveře i prostě někam do zahraničí, že jo, Evropský astrobiologický institut a tak. Takže jako není potřeba se toho nějak přehnaně bát a v současné době i ta kosmonautika zažívá takový obrovský boom, že asi je pravděpodobný, že tenhle ten obor jako neumře, neodvrátí se od něj přízeň jako grantových agentur a kosmických agentur a veřejnosti a že se bude dál rozvíjet. Takže myslím si, že pokud jako někdo teďka jako váhá, že by to třeba rád dělal, tak si myslím, že jako není to úplně jako čistá sci-fi, jako je prostě šance opravdu jako asi v tomhle tom oboru něčeho dosáhnout. Jo? A když vezmeme, že třeba ty mise k Jupiteru tam budou působit někdy ve 30. letech, že jo? Já nevím, prostě za 10-15 let a ty výsledky z nich ještě budou hezkých pár dalších let přicházet, tak kdo prostě dneska někde jako na Gimplu, tak akorát až doštuduje, tak bude mít třeba šanci zpracovávat čerstvý data z Jupitera. Jo? To musím říct, Tomáš, jak to tak podal, tak mě úplně teď ještě víc nahecoval a doufám, že mi Ladě celou dobu drží palce při mé přihlášce do Evropské kosmické agentury. A ještě když jsem si k tomu teď pouštěl v další výborný seriál, no sci-fi, další výborný skoro realistický seriál For All Mankind, který nám, ano, konečně se ho dám, který nám ukazuje trošičku jiný průběh reality se svým Apollo 26 a tak dále, takže jsem ještě víc nahecovaný, no a snad my se toho dožijeme těch misí a třeba naše děti už si řeknou, ježiš táto, mě se nechce na tu dovolnou na ten měsíc, ježišmara, nemůžeme tady spíš do Brna. Větší exotika. To je pravda. No jasně, no. Každopádně, Tomáši, moc díky, že jsi s náma byl a moc se ti omlouváme za technické problémy, jak fanoušci na Twitchi vidí, oni vidí na třetí pokus, ale dali jsme to tak zhruba na pátý, ale pro všechny, kterým přišlo líto, že by neviděli celý náš rozhovor, ale viděli jste ho jeho značnou část, tak tenhle rozhovor bude upnut na YouTube, či i Twitch ho asi tam mrskneme v kompletním znění s odstřihávaným nějakými problémy a tak vůbec. Takže za mě hotová. Tomáši, moc ti děkujem, že jsi tu s náma byl. Já taky děkuji za pozvání. Zdravím všechny mimozemšťany i pozemšťany, kteří nás sledovali a sledují a nenechali se odradit vypadávajícím spojením a klidně vás zase někdy naviděnou. Já bych ještě závěrem úplně jenom doplnil, že Tomášovu delší přednášku v cyklu Pátečníci jsem hodil tady do linku, ať už na Twitchi nebo do popisku videa na YouTube. Přednáška má sice tu nevýhodu, že je o hodinu delší než tohle video, ale má tu výhodu, že třikrát nebo pětkrát nespadla na počátku, takže
koho zajímá víc, ten si to může doplnit. A já tady zrovna tady vyskočila při tam našem závěru planeta, ta otázka, která mi trošičku připomíná stopařová průvodce po galaxii, že kdybychom potkali nějaký mocný mimozemský život, který by řekli, že už dávno existujeme na jeho parcele. No, stalo by se to, co ve stopařové průvodci po galaxii. Prostě by přes nás vedla velká mimozemská dálnice a my bychom s tím nemohli nic dělat. A nebo musíme se hodně, hodně snažit, aby jsme z té cesty na dálnici uhli a šli bydlet do jiné soustavy. Poslali. Potřebujeme víc atomovek samozřejmě. Odpověď je jasná, jako, ano, abychom měli co největší deterenci. Vy máte ještě atomovky. Vy jste tak roztomilá rasa. Jako, myslím samozřejmě vodíkové bomby. Ano, i ty, to je šišmar. Tak počkej, dejte mi to, my to teď říkáme místo tabáku. My víte, my jsme se evolvovali. No nic, přátelé, no. Tohle bylo naše rozverné závěry. A při příštích streamech, a nebo živácích dokonce, zase na viděnou.